Jmenuji se Honza Cibulka a pracuji v datovém oddělení Českého rozhlasu v Centru zpravodajství a na serveru i rozhlas.cz a zároveň taky učím kybernetickou bezpečnost na bakalářském předmětu mladý novináře na Fakultě sociálních věd v Praze. Tady to video by nějakým způsobem mělo představit vlastně důvody, proč my se jako novináři věnujeme otázkám kybernetické bezpečnosti a ochrany soukromí. Zároveň ale může být asi užitečný pro každýho, kdo o soukromí má zájem, ať už je to aktivista, advokát, novinář, budoucí právník, nebo třeba prostě někdo, koho to tíží tady to téma. Pokud bychom měli mluvit o Česku, tak tady je známý asi případ e, našeho bývalého kolegy Janka Kroupy, který ho nelegálně vlastně odposlouchávali s cílem tedy zjistit jeho zdroj. V zahraničí se to potom týká právě novinářů a ten trend, který teď přichází a můžeme mluvit třeba o Polsku nebo Maďarsku, je vlastně používání komerčního spywareu právě proti novinářům. E, když jsem jako novinář vlastně před: rokem a něco četl první zprávy o softwaru, který se jmenoval Pegasus, který sloužil třeba v Mexiku k odposlouchávání novinářů s tím, že bylo možné získat kompletně kontrolu nad jejich telefonem, stahovat tam odsaď fotografie, SMS zprávy, zprávy z různých četovacích aplikací a podobně, tak jsem si vlastně říkal, to je, že je to znepokojivá věc, Jenomže velmi rychle my jsme se dozvěděli, že tahle ta technologie je dostupná i evropským vládám. Víme, že ta technologie už je i v držení nějakých složek v České republice. A právě třeba i v našem nejbližším okolí, to znamená v Polsku a v Maďarsku, víme, že už tady ty nástroje byly použité proti novinářům. V praxi to znamená, že ten útočník získá kontrolu kompletně nad tím telefonem a nad veškerým jeho obsahem. To znamená, že ve chvíli, kdy ten novinář někam chodí, s někým se schází, tak tady ty informace často ten telefon odráží. A tím, že se k tomu dostane tedy následně ten útočník, tak zároveň kompromise komituje ten novinářův zdroj. Jako novináře v Česku vás váže jak tiskový, tak i vysílací zákon vlastně k tomu, abyste chránili své zdroje a nějakou důvěrností komunikace. Stejně tak je potřeba, aby novináři chránili důvěrnost komunikace uvnitř ve svém vlastním týmu, aby vlastně nebylo možné zjistit, na čem pracují, aby nebylo možné tu jejich práci kompromitovat. Řadu lidí dneska překvapí, když se dozví, že pohyb všech mobilních telefonů v Česku je sledovaný a ukládaný po dobu půl roku. Není to nic tajného, děje se to podle telekomunikačního zákona, podle ustanovení o uchovávání provozních a lokalizačních údajů. A tady ty informace jsou k dispozici nejenom tedy orgánům činným v trestním řízení, ale zároveň zejména i tajným službám. I to by měli mít novináři, řeknu, nějakým způsobem na protože některé typy novinářské práce, zejména pokud se týkají bezpečnosti, národní bezpečnosti a politiky, se prostě můžou dostat do hledáčku tajných služeb. A jak víme z judikatury ústavního soudu, tak tajné služby nejsou v Česku příliš dobře regulované a kontrolované. V rámci sběru provozních a lokalizačních údajů se uchovává nejenom to, kdo s kým a kdy komunikuje, ale zároveň odkud tak činí. To znamená, že v případě mobilního telefonu, který už dneska má většina lidí připojený k internetu, nějaký chytrý telefon, tak je možné tedy sestavit podrobný obraz toho, kde se ten člověk pohyboval v minulosti. novináře je dneska mobilní telefon asi jeden z hlavních nástrojů, proto je důležitý vlastně tu technologii dobře znát a umět se tedy zorientovat v tom, co můžete dělat pro to, abyste se chránili při používání mobilního telefonu. Bohužel s ohledem na to, jak my vidíme, jakým způsobem přibývají další společnosti a další nástroje na komerční, řeknu, odposlouchávání a, a řeknu, hackování mobilních telefonů, tak je vlastně nezbytné uvažovat o tom, jak minimalizovat informace, které v tom mobilním telefonu dlouhodobě zůstávají. Já chápu, že je pohodlné mít 10 let všech fotografií, SMS zpráv a všeho dalšího ve svém mobilním telefonu a s každým dalším telefonem si to jednoduše přenést, ale s ohledem na to, jak zranitelná tato zařízení jsou, je prostě nezbytné ty informace, pokud jste profesionál v oboru, na tom zařízení limitovat. Typicky v různých messagingových aplikacích, jako je Signál nebo WhatsApp, je potřeba si nastavit to, aby ty zprávy se sami ničily v čase. Stejné to jde nastavit u SMS zpráv. Je důležité neuchovávat v tom telefonu kontakty, které zrovna nepotřebujete k práci, dokumenty, které aktuálně tam opravdu nezbytně nemusíte mít a obecně se snažte limitovat množství různých aplikací, které v tom telefonu máte, zejména pokud je aktivně nepoužíváte. To zařízení musí být aktualizované v případě, že ten váš telefon už je starší a aktualizace nepodporuje. Já chápu, že je to smutné, ale je prostě na čase ho vyměnit. V tomhle ohledu ta rizika, která z nějakého neaktualizovaného zařízení plynou, jsou značná, protože právě různé typy útočných programů využívají zranitelnosti, které se snad v čase daří opravovat pomocí různých bezpečnostních záplat. Pokud to vaše zařízení ty záplaty nedostává, je na čase se ho zbavit, rozhodně neho poslat v rodině dále, aby vlastně ten váš problém zdědil někdo další. Další novinářský pracovní nástroj je váš počítač. I ten musí být aktualizovaný, zabezpečený těma nejnovějšíma záplatama, které jsou k dispozici. Pokud to ten počítač nepodporuje, je opět na čase ho vyměnit. Opět se dívejte na to, co v tom počítači máte, jestli tam opravdu všechno musí být, protože každý další neaktualizovaný historický program, který tam je, představuje svým způsobem nějakou cestu, jak se případně do toho počítače dostat. Myslete na to, že všechna svoje data byste měli důsledně šifrovat, pro případ, že ten počítač ztratíte nebo vám ho někdo ukradne. A zároveň byste je měli zálohovat, pro případ, že ten počítač odejde, nebo třeba selže to šifrování a vy se k těm datům budete potřebovat dostat. Samozřejmě, že ty informace mezi telefonem a počítačem řada lidí chce nějakým způsobem synchronizovat a používá k tomu různé cloudy. Často je dostanete i od výrobce toho vašeho telefonu. V případě, že ten cloud nemá koncové šifrování, což drtivá většina tady těch cloudů dneska nemá, tak ho prostě nemůžete používat. Protože ty informace, které se tam ukládají často automaticky, jak z mobilního telefonu, tak z počítače, tak můžou být pro vaši práci nějak rizikové nebo inkriminující. A ve chvíli, kdy nejsou zašifrované, tak vlastně kdokoliv, kdo má přístup nebo řeknu nějaký legální dokument, nějaké legální oprávnění, tak k těm vašim informacím může přistoupit právě na straně toho provozovatele cloudu, aniž vy byste se o tom dozvěděli. Pokud použijete třeba pro komunikaci v redakci nějakou aplikaci, která nepodporuje koncové šifrování, tak ty informace, které si přes ní posíláte, tak jsou dostupné vlastně provozovateli té služby. Tomu, že se, tomu se v zásadě mohou stát tři věci. Nějakýho zaměstnanec to může vynést, třeba protože si chce přivydělat, toho provozovatele mohou hacknout a ty informace od něj získat touto cestou, a nebo tedy ho navštíví nějaká agentura nebo bezpečnostní složka, která má příslušné oprávnění a ty informace si vyžádá. Ve všech případech tohle může ohrozit práci novináře, ať už přímo nebo nepřímo. Proto je potřeba hledat takové platformy, které tu komunikaci opravdu striktně šifrují, a to včetně i nějakých popisných metadat, to znamená nejenom těch konkrétních informací, dokumentů a fotografií, ale zároveň i včetně toho, kdo s kým čas, jak, a jak často komunikuje. Typicky dneska takový zlatý standard v oboru je aplikace, která se jmenuje Signál, ale do budoucna se to samozřejmě může změnit. Novinařina je dneska týmová práce a ten tým je vždycky tak silný jako zabezpečení vlastně toho jeho nejslabšího člena. To znamená, že je nezbytný, abyste se sladili na tom, jaký bezpečnostní praktiky používáte, na těch se ujednotili a pak se jich všichni důsledně drželi. To znamená používat stejný nebo podobný aplikace, tak aby byly ty technologie mezi sebou kompatibilní a abyste měli jistotu, že ta komunikace je šifrovaná a bezpečná. Pro řadu lidí je nejpřirozenější cesta komunikace pomocí sociálních sítí. Problém je, že ty sociální sítě mají nějaký marketingový model, který spočívá v prodeji reklamy. To znamená, že mají jasnou motivaci vlastně ty zprávy číst a sbírat informace o tom, kdo s kým a jak často komunikuje. I ve chvíli, kdy ta síť tedy přijde s tím, že zašifruje tu komunikaci samotnou, pořád bude sbírat metadata, což je třeba konkrétně příklad aplikace WhatsApp která tu komunikaci šifruje, ale následně tedy sbírá ty informace o tom, kdo s kým a jak často komunikuje, právě za účelem nějakého prodeje reklamy. Bohužel tady ty informace jsou snadno strojově analyzovatelné a jsou tedy i zneužitelné, třeba právě v případě sledování kontaktu mezi lidmi, a proto je vhodné se tady těm nástrojům při novinářské práci vyhnout plno energie padá na debaty, která aplikace je nejbezpečnější, který mobilní telefon je nejbezpečnější, který výrobce nejvíc chrání soukromí. Ale pravda je, že s rychlostí, jakou se ten komerční spyware a další podobný nástroje vyvíjí, není možné spolíhat na to, že něco je neproniknutelný nebo něco je prostě nejlíp zabezpečený. Nezbytný je informace limitovat, snažit se nevytvářet a v případě tedy, pokud už jsou digitálně, tak zajišťovat, aby byly bezpečně šifrované a nezůstávala po nich stopa. Asi je vám jasný, že tohle bylo hodně po povrchu. Konec konců je to celý jeden bakalářský předmět, který máme na žurnalistice v Praze. Nicméně, pokud vás tohle téma zajímá dál, určitě se můžete podívat na organizace jako Access Now nebo Freedom Press Foundation nebo Electronic Frontier Foundation, který se tady těm tématům věnují a poskytují návody právě třeba pro novináře nebo aktivisty. A pro vás to může být takový výchozí bod, jak vlastně o bezpečnosti začít přemýšlet a nějakým způsobem tedy třeba tu, ty své praktiky trošku upravit, abyste limitovali to, co je možné o vás zjistit. Člověk může mít pocit, že se o to netýká, konec konců žijeme v právním státě, poměrně stabilním, to si konec konců mysleli kolegové novináři třeba právě v Maďarsku nebo Polsku. Nicméně my i víme díky příkladům z nejbližší doby, že to, co je dneska legální, už příští rok legální být nemusí. To znamená, že člověk musí přemýšlet o tom, které informace tedy o sobě zveřejní a dá je k dispozici nebo nechá někde ležet aby s tím tady v budoucnu následně neměl nějaké problémy a neohrozilo to jeho nebo právě třeba jeho novinářskou práci.